A teď se tam granáty sděláte. Skaču dolů, myslím. Jo, skaču dolů. Dostal hit. Dolů? Skaču dolů. Jeden je tam down, kde jsem se tam smajnil. Hello, hello. Ty palce jsou. Máme obšekny. Jdem, jdem, jdem do spíšu. Jdem. Auto, auto, pojede, pojede po tom. Já jsem za granátem, lol. Tak ten byl načasovaný, tak to úplně přesně. To bylo nepříjemný, to bylo asi nasrát. Ale kluci, ten byl mrtvej už za tím mostem, no. Jo, no, ten to bylo rozhodnuto. Welcome to the party. Hey, welcome to the party.